Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u nového videa z Robloxu. Dneska tady máme Lucky bloky, kdybyste si říkali, jo, mám takový smutný hlas, no tak mám špatnou náladu teďka. Dejte like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo žádné video a jdeme na to. Ještě jednou se strašně omlouvám za ten hlas. A jdeme teda na to. Mám novou každopádně lajku, dostal jsem od Ježíška nějakou figurku, kde jsem pak musel něco setřít. Byl tam kód, šel jsem na Roblox stránku, tam to zadalo a dalo mě to v lajku na záda. Tak mám lítající koberec ze začátku, což je dobré. Kamo. Nice. Tak, co tady uděláme? Co tady hošánkům uděláme? Nebo si tak budeme jenom poletovat? S lítajícím kobercem já ještě budu... co to je? Kamo? Jo, tam je, kamo. Nevím, jestli... Nevím, co to je, ale dám jes. Pokud tedy dáte aspoň 10 lajků, tak si koupím za 400 robuxů Rainbow Lucky bloky. A jdeme se otevřít další Lucky bloky. Co tam je? Wow, kamo. Jsou tam nějaké meče. Vezmu si nějaké tady. Takže jdeme konečně někoho zabít, aby tohle video bylo trošku lepší, záživnější. Ale zase mě teďka zkusím s ní týmovat. Co? Já nevím zkrátka, co znamená co. IDK. Komu je taky tady dvakrát, on je tam. No, budu. Ne, kámo, tak ten má dobrou zbraň, ten má dobrou zbraň, kámo. Ne, kámo. A proč to musí kazit náladu, jenom hra mě musí kazit. Ještě víc náladu. No, jdeme, každopádně. Tak. Všechno se nechám. Je to celkem dobré, kamo, podali tady nějaké co to jmenuje? Očky nebo tak něco. Takže pojď, kamo, prosím. Dám si teď malý, protože to nechce buknout. Takže dobrý a jdeme teda pokračovat dál. Tak, ne, kámo, já jsem dal avatar, ne, prosím. Já budu kempit tady u těchto Lucky bloků. Za 9 minut, tento je sice za minutu, ale nálada se mě nějak nespraví. To je Kamo, sorry, že jsem sprostý, omlouvám se fakt strašně moc. Ne, prosím, kamo, prosím. Nebo říkáte si, hele, proč totiž s špatnou náladou. Když si dneska vydal tak nebo včera si vydal tak 6 videí. Já vím, ale dneska teda vydal edit a ten nebyl nic moc pro mě teda. Jako bylo to nic moc, nebylo to nic moc, aby teďka
protože mám tu špatnou náladu, chápete? Já tu zbraň nemiluju, kámo. Teďka mu to vrátím, tomu týpkovi, teďka mu to vrátím, teďka zahodí počítač. Každopádně, pokud se na tohle, no já to ani nebudu říkat, protože už jsem to napsal půl milion videí a už by to bylo hodně trapné, hodně trapné. Takže fakt mega trapné. Takže sebral jsem Rainbow Lucky Block, musím teďka zkusit. Kámo, nice, dobrý. Máme ten Rainbow Lucky Block. Co v něm bude? Tyhle dvě věci. Nějaká stopírka a meč. OK. Dobrý. Jdeme teda rychle. Omlouvám se, že tady není vůbec zvuk. Se chci soustředit, abyste mě slyšeli. V hodně videí neslyším ani jeden zvuk, takže ne, prostě slyším zvuk té hry, ale neslyším zvuk mě, můj hlas, takže tohle bude jakože speciálnější. No. Ten týpek se zneviditelně. Ne, kámo, ne. No. Kámo, tak on má kombíčko dobré jak para. Kámo, on si klimnul Void Block. Kámo, to je dobré. Každopádně, pokud teďka zemřu, tak video už končí. Tohle bylo takové kratučké video, které vás si myslím nebude bavit ani. Ale jenom tak, aby bylo na kanále. Jo, vlastně, kámo, na kanále bude 100 videí, když vydám tohle. Takže dobrý. Kámo, má ten neviditelný pláž, já vidím ten pláž. Kámo, ty ho zabil. No. Tak. Můžu tady kempit. Kámo, ten týpek. Jo, dobrý. Tento týpek je úplně začátečník, má nějaké normální taky bloky. No, co má tento týpek? Ten je pokročilý, nemá úplně nějaké bloky, žádné. Komu tam je ten týpek? Takže zkusím tam hodit. Jo, kámo, toho musel naštvat, protože on jakoby měl Lucky Blocks. Tak, kámo, zkusím se vyhýbat. Kámo, už věděl, týpek. Amor, kámo, on se vyhýbá. Ne, škoda. Ale přišel jsem aspoň tak minutu nebo 2. Doufám, že se vám tohle video líbilo. A uvidíme se u dalšího videa. Snad budu spokojenější. Ještě jednou omlouvám se za smutný hlas, který mám na tomto videu. Mám špatnou náladu. Mějte se hezky. A zatím ahoj.